Takže ahoj, já vám tohle videa a tohle video teda bude hashtag 2 kosmetika, jak jsem točila hashtag 1, což byly oční stíny plus voňavky. Ne, krémy a oční stíny. Takže to se vám celkem líbilo, bylo tam dost lajků. A takže jsem se vám rozhodla, že vám natočím hashtag 2. A tohle teda budou balzamy na rty plus lesky na rty. Takže doufám, že se vám bude video líbit. A doufám, že se vám líbí ty intra na začátku. Dneska vyjde hodně videí, takže jdeme na to. A budu vám říct, jestli se mi zdá, že je to kvalitní a nekvalitní, takže jsem vám točila minulé témy, takže teď jdeme na ty lesky. Takže tyhle lesky tři, mám teda tři. Všechny jsou kvalitní, jsou super, vypadají teda takhle. Všechny jsou z Avonu, myslím, nebo vodní, nevím odkud. Všechny jsou pod stejné značky, tyhle dvě jsou stejné barvy a tato jiná, takže tak. Mám fakt asi 9 balzámů, takže radši jdeme na to. Prvně půjdeme nenabarevný a potom až nabarevný nejspíš, nebo uvidíme. Začneme tímhle vajíčkem, s kterým nejsem úplně spokojená, protože to je sice takhle, už je to skoro prázdný, ale je to strašně mastný. Mně nevadí mastný balzámy, jo, protože na tu pusu to je potom třpitivé, výrazné a to se mi líbí. Tohle má takový dobrý znak. Ale tohle vajíčko je fakt strašně, ale strašně mastné, protože si myslíte, že jsem nějaký úplně profesionál, sice mi je nebudu říkat kolik, to se dozvíte až v Asku, ale prostě fakt tomuhle rozumím. A protože i to vajíčko je prostě strašně mastné, to se mi teda moc zrovna nelíbí, takže tohle z toho vám moc nedoporučuju, kupuje se to i v jiných vůních. Tohle se teda voní skvěle, má to skvělou vůni, hezky to vyrobili. Ale tak je to fakt strašně mastné, ale třeba to je jenom tohle, to kokosovo-vanilkové, nevím, třeba jsou i jiný, třeba jsou méně mastné, nevím, moc to zdá jen mě, ale samozřejmě to můžu doporučit, všechno, co tady uvidíte, můžu doporučit. Ale já si myslím, že tohle je nekvalitní, že to jen tak odflákli. Další, co tu mám, tak je teda tenhle od Astrid, nemám od toho víčko, za což se teda omlouvám, takhle vám to vysunu nějak, takhle. To víc ne, radši. Je to teda takový, je to takový žlutý, ale vůbec nebarví, jo. To prostě ne, to není možný, aby to barvilo. Já teda nejsem namalovaná, jo. Je to teda takový to. A videa vychází tak různě, jo. Takže se mě neptejte. Takže takový a je teda od Astrid a ten vám doporučit můžu, je opravdu skvělej. Je fakt skvělej, fakt vám ho doporučuju. Další věc, teda další balzám, spíše řečeno, je tenhle od Labelle, má skvělou barvu modrou. Nevím, jestli nám to zaostří, asi ne. Já se bojím vám to vytahovat hodně. Tak. Je takhle modrý, ono vám to prostě, hele, vidíte to snad. Je od Labelle, co už jsem vám říkala. A tenhle vám můžu doporučit úplně v nebarvý modře, abyste se nelekli ještě, aby je skvělej a úplně, úplně skvěle voní. Voní prostě po přírodě, ale není to taková ta, je to spíš umělá vůně přírody, jo, a nebo prostě těch kopřiv a tak, prostě pálivá vůně a to se mi líbí, že palec nahoru. A já jsem s tím spokojená, takže si myslím, že to je i kvalitní. Potom tady mám od Balea. Já si tady prostě nějaký vyberu. Balea. Který je teda z DMK, tam máte i značku DM. A je to ten. Tady tady po zemi jsou všude plišáci. Nevím proč teda. Takže tenhle jsem od Balea. Balea svělá začala na krémy a na šampony. Takže nevím, jak to bude na to. Tohle mám hodně, ale to nechci fakt moc vytahovat, ty krémy, ty balzámy. Jinak takhle byste mi věřili, že jich mám prostě hodně, ale já to fakt budem vytahovat. Že se mi stalo z rtěnku, že jsi mi vytáhla takhle a zlomila se mi.
Takže tento není úplně úžasný, to jako ne, ale že by nějak barvil, on spíš třpytí, já nevím, jestli to vidíte. A jsem s tím jakože spokojená, já jsem teda se všemi spokojená, skoro teda. Ale myslím si, že je umělej, myslím si teda, že je hodně umělej, protože nevím, vidíte, to tam úplně špinavý to víčko. Myslím si, že umělej, vyhovuje mi, ano, na nějaký, třeba ale na party, nebo někam na důležitou věc, by jsem si ho určitě nevzala. Nevím, určitě by jsem si ho prostě nevzala, protože zas tak kvalitní není. Takže se omlouvám, do vyrábí Bali a dovyrobil tento balzám, ale fakt se omlouvám, ale mě teda nevyhovuje, nevím jak třeba tobě, kdo se na mě zrovna koukáš. Pak mám teda tento Baby Lips, mám teda dva Baby Lipsy, je to teda Mint Fresh, myslím, já jsem takový nemehlo. Jo, je to teda Mint Fresh, ale vy to samozřejmě nevidíte. A je teda obyčejně bílý. Je obyčejně bílý. A voní skvěle, voní zase pálivou vůní, voní prostě tím mentolem. Tenhle ten je super, to prostě určitě není umělý, to je kvalitní. Teda ještě takhle čtyři. Mám tu potom další od Labeo. A ten teda je takový. Ten teda už maličko barví, teda na pusu barví, nebo to jde vidět, že prostě na pusu barví. Nevím, jestli tam vidíte. A mám ho tam fakt dost, vidíte, že takhle prostě už mi to víc zatáhnout nejde. To už by jsem si zničila, jenom takhle vytáhnout a zatáhnout už to už nejde. Takže tento od Labeo takhle. A tenhle ten mi přijde kvalitní. Moc teda voní po růžích a moc mi teda jako voní a je i kvalitní, takže já si myslím, že mám celkem dost těch kvalitních. Já se je budu rozdělovat na kvalitní a nekvalitní. Tak, takže tenhle mi přijde fakt kvalitní. Pak tu mám teda tento jahodový od Violety. Takový to maličký, který byl teda v tomto časopise, jo. Byly tam teda dva takovýto balzámy. A je to teda číslo 10 z 2015, ale to teď asi nebudeme řešit. Takže je to jahutka, jo, tady je logo. A je to fakt maličký balzám, tady dole se takhle montuje, že takhle vám vyroste, jakože. Je takový, je obyčejně bílý. Voní skvěle a hodně třpití. Říkajte, jestli vezmu zrcátka, tady mám teďka tenhle ten na puse, vám to ukážu. Tak se omlouvám. Teď takhle, teda si to vidíte. A tohle se je na 100% kvalitní, sice to je ta značka Violeta, ale je fakt kvalitní. Jo, fakt mi vyhovuje, je fakt kvalitní, mám teda pod včerejška, je strašně kvalitní, strašně mi vyhovuje, takže ten patří taky mezi ty kvalitní teda. Pak tu mám teda tento druhý Vio, teda zmrzlinovo třešňový chuť, neboli v příchuť, a je to takhle Violeta logo, je takový to žlutý. Tady je teda takový bílý také, a také nebarví, já nevím, jestli to uvidíte. A taky mi vyhovuje, také kvalitní, a tenhle ten bílý, teda tento žlutý mi vyhovuje víc než tento, a tento zase víc než tento mamce. Ale mě teda oba jsou kvalitní. A oba jsou strašně hezký na puse. Pak on teda jako poslední tento Baby Lips. Je to teda Pink Punch.
A je teda takhle úplně rudý a vůbec mi nevyhovuje, je strašně umělý. Je umělý, ale umělý jsou na rtech hezký, ale je umělej a nevyhovuje mi. Je strašně umělej, není vůbec kvalitně odfláknutý, takže patří mezi odfláknuté. Odfláknutý jsou čtyři a pět jich je v super. Takže v těch super je tento Babylips, Violeta Balzamy, Labeo, tento modrý a Astrid žlutý. A v těch odfláknutých je Vajíčko, Labeo, Balea a Babylips Pink Pinch. Takže doufám, se vám video líbilo. Určitě, jestli ano, tak hoďte like, neboli něco, co chcete, hoďte. Ale já doufám, že se vám video líbilo a ahoj!